Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem zase na návštěvě u Marie Formáčkové, spisovatelky a publicistky a vítáme vás opět v naší kanceláři, ve které uvádíme fámy o slavných osobnostech na pravou míru. A dnes se budeme bavit o herečce a taky spisovatelce Lubě Skořepové. Tak Mařenko, já bych se tě zeptala na tradiční otázku, jak se seznámila s Lubou Skořepovou a jak vzniklo vaše přátelství. No, já jsem pracovala v časopisu Vlasta a to byl tehdy opravdu největší časopis, měl náklad 840 000, takže samozřejmě ti tvůrčí lidé, ti se tam hrnuli. A Luba byla jedním z těch lidí, protože ona byla opravdu tvůrčí člověk, ona výborně psala a ona měla spoustu zájmu. Takže pro ní to bylo úplně ideální prostředí, že měla prostě tribunu, kde mohla tohleto všechno zrealizovat. Takže ona u nás měla ve Vlastě rubriku svojí vlastní několik let a tam střídala ta svá témata. Ona měla několik témat. Jednak to bylo téma zahrady, protože ona byla velká pěstitelka, pak to bylo téma hvězd, protože ona se vyznala v té astrologii a měsíční znamení a třeba jako když třeba chceš mít chytrý dítě, kdy ho máš počít a v jakém by mělo být znamení, nebo když chceš mít sportovně nadaný dítě, tak jak to máš udělat. To všechno ona ovládala. No a pak samozřejmě tam také jeden rok měla články o skřídcích, protože to bylo taky její velké téma. No a taky vaření, to byla další její veliká záliba. Takže Luba byla opravdu renesanční člověk a dokázala fakt ty čtenáře pobavit, takže proto jsme spolupracovali dlouhá léta, protože ona opravdu měla nevysychající studnu inspirace. Takže ona prostě vám psala? Ano. Ano. Jak často? Pravidelně každý týden, protože to byla opravdu její rubrika. Luba byla ekologická, takže nám nosila vždycky ty příspěvky napsané rukou na pytlíku od mouky. Ona vždycky rozstřihla ten pytlík a z druhé strany psala ty své příspěvky, protože papírem je třeba šetřit, protože to jsou lesy a lesy to bylo její veliký téma, protože ona byla z Pily, její tatínek měl pilu ve východních Čechách, takže ona měla velký vztah k přírodě. Já jsem s ní viděla spoustu rozhovorů a musím říct, že pro mě je ta její osobnost taková trošku nečitelná. Ona tak, když jako mluvila, tak málo otevírala tu pusu a já jsem nikdy nevěděla, jako jestli je to ironie, nebo jestli to je, jako myslí to vážně, ale o svém dětství jsem jí slyšela vyprávět, že jako byla z velmi chudé rodiny a že musela hodně pracovat jako na poli a že když chtěla po dědečkovi, aby jí uříznul kousek cukru z homole cukru, takže musela prostě sbírat nějaký kameny na poli a tak dále. A že to jako měla v dětství hodně těžký, tak jak bys to okomentovala? To je ta první fáma, ano, kterou ona měla hrozně ráda a pěstovala jí. Ale pravda je taková, že ona byla z bohaté rodiny. Ale jako já jsem to úplně milovala, tenhle ten její vztah k bohatství, protože ona mi říkala, že se za to strašně styděla, že je z bohaté rodiny. Že prostě ty děti, protože ten východočeský kraj byl chudý kraj, odkud ona pocházela, to Náchodsko. A ty děti tam byly chudý v té škole a teď ona byla bohatá a teď jí vozil jí řidič, auto jí vozilo jako firemní jejího tatínka, jí vozilo do školy a ona se za to styděla a ona nikdy nechtěla, aby jí dovez až k té škole. Museli jí vysadit 2 ulice od školy, aby ona tam jako doběhla a ona říkala, že prostě chtěla být stejná jako ty chudý děti, takže proto ona jako se k tomu nechtěla přiznat, že doma jsou bohatý a že mají to auto a že se mají dobře, protože to bylo její veliký trauma. A to mě fascinovalo. No, ale tohle ona vyprávěla asi ve 92 letech pořád. Ano, pak už ne. Já jsem taky nevěděla jako tohleto, protože opravdu jsem se to dozvěděla až tehdy, když přišly restituce
tak ona si požádala o ty restituce a já jsem se divila, co bude restituovat a ono se ukázalo, že bude restituovat právě ty lesy a opravdu ty obrovské plochy, které jim patřily. No a skutečně teda o tu restituci ona si požádala. Ono to bylo tak, že Luba teda neměla děti, ale její sestra měla 2 syny. Aha. A oni bydleli dokonce tady v Praze v jednom bytě, sestra byla rozvedená. No a sestra pak zemřela a vlastně Luba byla takovou jakoby náhradní matkou těch svých synovců. No a jeden z těch synovců emigroval v 80. letech emigroval do Francie. Tam založil rodinu, měl syna Juliena. A ona se právě ptala těch synovců, jestli někdo má teda zájem o ty majetky rodinné, protože ona si nebyla jistá, jestli má požádat o tu restituci. A tenhle Julien, ten chlapec, ten prasynovec vlastně, ten řekl, že jo, že by o to zájem měl. Takže Luba zažádala o restituce, mezi tím, než se to vyřídilo, tak Julien dospěl, pak opravdu jako sem přišel, vrátil se jako do České republiky, opravdu skvělý člověk, oženil se, tady má děti, no, perfektně mluvil česky a o Lubu se skvěle staral, jo? On ji opravdu jako nikdy neopustil, našel jí i takového studenta, který se o ní staral, vodil jí do divadla, tak když pak jí slábnul zrak, takže jí poskytoval opravdu takovou jako dobrou péči, takový dobrý servis. To je pak další fáma, ta její osamělost, o který ona mluvila, k tomu se určitě ještě dostaneme. Mm-hmm. Ale skutečně tehdy prostě mi to všechno vyprávěla, jak to jako s těmi majetky, ale taky jsem si do té doby myslela, že prožila takové chudé dětství, ale nikdy nezapomenu na tu její větu, když mi říká, víš, já jsem se tak za to styděla, že jsem z bohaté rodiny. To bylo moje největší trauma. Kdo tohle řekne? To je krásný. No, je to krásný. No, já o ní vím, že teda vystudovala konzervatoř a že potom teda byla, což je jako opravdu jako unikátní, že ona byla přes 60 let v angažmá v Národním divadle. No, asi taková, jako že její hodně slavná role byla ta kočičí hra s Danou Bedřickou. Ano. No a jak třeba ona vzpomínala na tu takhle dlouhou kariéru a koho tam třeba měla ráda za kolegy? No, Luba, ona fakt hned po té konzervatoři šla do Národního divadla, tam taky zažila to své největší životní trauma, protože tehdy v 50. letech se jezdilo na brigády, jako herci jezdili hrát prostě pracovníkům do zemědělství a do továren. No a při jednom takovém výjezdu oni jeli náklaďákem herci a ten řidič neupevnil dobře postranice od toho, tam, kde seděli, od té plochy. No a v zatáčce ty herci vypadli ven, uvolnilo se to, vypadli. No a Luba tehdy byla ve 3. měsíci těhotenství, ona měla za manžela Josefa Péra, svého kolegu, a tehdy teda si opravdu měla těžký úraz, měla rozdrcenou pánev, takže o dítě přišla, pak už děti teda mít nikdy nemohla. Vyprávěla třeba o Marii Motlové, která, ona říkala, to byla taková krasavice. A Marie Motlová, to je Emma z Nemocnice na kraji města, ano. Ta herečka. A ona říkala, že měla prostě poraněnou páteř, že ji měla několikrát zešroubovanou a ještě navíc jí to skalpovalo, takže přišla o své krásné vlasy. Takže my ji známe už jako tu Emu, ale prý to byla jedna z největších krasavic, která prostě o tu krásu přišla touhletou nehodou. Takže to bylo opravdu takový jako těžký moment. No ale nicméně Luba jako opravdu tomu Národnímu divadlu zůstala celý život věrná. Ona tam vycházela, ona měla takovou zvláštní povahu, ale oni ji tam měli rádi, ty herci. A musím říct, že ona sama teda měla velmi ráda Josefa Kemra, s tím si velmi rozuměli, protože on byl věřící, ona zase měla ty své jiné víry, takže byli skutečně jako na takové té jedné lodi. Duchovní notě. Ano, ale pak měla v oblibě takové ty mladší herce. Aha. Ona si nemohla vynachválit Davida Prachaře. Aha. Toho ona velebila úplně, říkala, to je tak zlatý člověk. Nebo Taťánu Medveckou. Tu měla strašně ráda, o té pořád mluvila. Takže ona si oblíbila tu mladší generaci, ty ona měla velmi ráda a musím říct, že oni jí taky, ona třeba měla, a s tou teda přímo nehrála v tom Národním divadle,
Báru Hrzánovou měla velmi ráda. Jo? Ona měla fakt v oblibě tyhle ty lidi mladší a s těma ona si rozuměla. I my jsme si spolu rozuměli. Já jsem taky byla jako mladší o generaci, než ona, možná o 2. Ale opravdu jsme měli velmi dobrý vztah. Ona vždycky vyhledávala ty mladší lidi, protože sama byla furt taková holka trochu. Jo. A jenom teď mě napadlo, jak jsi zmínila toho jejího manžela. Je to otec Jany Krausové? Ano. Ona právě potom, jak nemohla mít ty děti, tak oni se rozešli ve velmi dobrém. Ona dokonce vyprávěla, že on se teda znovu oženil, narodila se mu ta Janička a ona říkala, že ji i vozila v kočárku, když byla malá a tak, jo. Oni měli opravdu velmi dobrý vztah. Ona pak se teda samozřejmě znovu vdala. Ona proto se taky jmenovala Hanušová, protože dramaturg, autor byl ten její manžel. Takže jako, a taky se pak rozvedla a pak měla ještě plno dalších lásek. Ona měla docela jako pestrý život, pokud jde o partnerství, takže jako musím říct, že měla několik takových jako vztahů během toho svého života. Řekla v jednom rozhovoru, že ale jako nějaká její nejsilnější, největší láska trvala jenom 14 dnů. No to měla velkou prostě lásku a oni spolu vyrazili na hory. A ona fakt vypadala vždycky mladší. No a on prostě si myslel, že budou mít ještě děti a tak. A teď, když byli na těch horách, tak oni dali ty občanky, že jo, na recepci. No a potom on nějak večer šel něco koupit do restaurace a oni mu řekli, tadyhle máme ty vaše občanky, vemte to tam nahoře i paní Skořepový. A on zjistil, že je o 15 let starší, než předstírala a byl konec. Tam byl takovýhle dramatický moment, to mi vyprávěla, takže tohle to i vím. A to jí mrzelo teda, říkala, to byl moc hezký kluk. A jak vůbec třeba, ona vůbec teda jako vedla ten život, že ona se teda plně jako věnovala teda tomu divadlu, psala ty knihy a do toho teda měla ty 2 zahrady, je to tak? Ano, ona měla jednu v Chuchli, tady v Praze, a jednu měla právě v tom svém rodném kraji, tam měla chalupu se zahradou a tady měla jenom chatičku v té Praze se zahradou. Takže tomu ona se věnovala velmi, ona měla takové úzké sepětí s přírodou. Ona měla všechno pojmenovaný, ona měla vořešáka Ferdu, ona měla meruňku Máňu a my jsme se tomu vždycky smáli a ona třeba přišla k nám do redakce a říkala, teď jsem slyšela v rádiu, že budou mrazíky, jedu do Chuchle a řeknu Máně, ať ještě neblbne, ať ještě nekvete. A my jsme se smáli, že jo. No a pak nikdo neměl, ani na Moravě nebyly meruňky, ale Máňa byla obalená, jo, takže Máňa poslechla. Nebo přinesla obrovský mangoldy, takový, já vůbec nevěděla, co to je, nebo přinesla takovýhle kedlubny. A já jí vždycky říkala, rajčata obrovský, jak melouny. Já jí vždycky říkala, Luba, prostě čím to hnojíš, že máš takhle všechno veliký. A ona říká, to není hnojením, já se s nima dohodnu. Já řeknu, podívejte se, kedlubny. Nemám králíky, nepotřebuju lupení, já chci plody. No a kedlubny nejsou hloupí, takže jenom na plody. Člověk řekne, že jo, normálně. Prostě jim to stačí vysvětlit. Jasně. Já jsem říkala, no to je teda, ale pozoruhodný pravdou je, že já jednou prostě jsem dostala, od kamaráda jsem dostala k Vánocům kytku a myslela jsem si, že je uměla. A upadl jí list a teď já jsem teda vzala ten list a teď jsem hledala, kam ho napíchnout, jo, jak je to u těch umělých kytek. A teď jsem zjistila, že ta kytka je pravá. Tak jsem se jí fakt omluvila. Hned jsem jí zalila. Řekla jsem jí, kytko, já fakt jsem nevěděla, že jsi pravá. No ta kytka je tak obrovská, že mi už úplně zaplnila půl pokoje. Ona fakt mi to odpustila, jo. Ale tohle vyprávěl i Aleš Cibulka, že měl nějaké vysílání, kde měl Lubu a vyprávěli, že mají doma fíkus, který jim opadal a že prostě si s ním nevědí rady. A ona říkala, máš někoho doma? A on říkal, že jo. A ona říkala, tak mu zavolej a dej to nahlas ten telefon, tak on zavolal. A ona říkala tomu Michalovi, který byl doma, tak mu říkala, Michala, dej to k tomu fíkusu, ten mobil, a teď ona mu domlouvala, říkala, fíkusy, ty budeš ty chlapce takhle zlobit. A Aleš říkal, do měsíce byl fíkus obalený. Ono na to možná něco bude. My tak, se jako smějeme, ale je potřeba s kytkama mluvit, jo. A všechno jim vysvětlit, no a pak jim normálně prostě se s nimi domluvit. Ano, a pak máme radost všichni. Ano. A bych se teda chtěla ještě zeptat, když teda Luba
hovořila teda s rostlinama, hovořila s kedlubnama, hovořila se stromama. Jestli by si ještě zazpomínala teda na tyhle ty její, ten zájem jako o tyhle ty esoterický nebo hermetický vědy, o ty měsíční a sluneční znamení, nevím, jak to se dělí. Výborně, měsíční znamení, ona se v tom výborně vyznala, ona se podívala na člověka a hned věděla hned, jaký je znamení. Jednou jsme navštívili moji mámu a ona se na ní podívala a říkala, kozoroch, čím starší, tím hezčí. A mámě bylo 80 tehdy a ona říkala, no ale mě už je 80. Ona říkala, ještě aspoň 10 let máte před sebou, jo. Moje máma hned druhý den si šla koupit kožich, jo, říkala, to ještě unosím a fakt unosila. Opravdu se ještě žila 10 let, jo, ta Luba na tohle měla vodat. Nebo já, když jsem učila ve vězení, tak jsme ji tam jednou vzali, jako aby předala vězňům vysvědčení. My jsme se snažili těm vězňům tak jako ten slavnostní den ještě povýšit. Tak jsme tam pozvali občas nějakou významnou osobnost a jednou tam právě byla Luba a teď ona koukala na ty chlapce a říkala, jste tady někdo vrah? No a teď les rukou, že ona říkala, a to budete asi štíři, že jo? No a fakt. Ona jich byla většina štíři. Jako to já vůbec ani nevěděla, že některý znamení mají nějaký takovýhle předpoklady. Jo. Ona vždycky tam udělala prostě průzkum hned na místě a ona každému jako radila, koho si má vzít, tohle si neber, to znamení se k tobě nehodí. Ona se v tom orientovala opravdu, báječně. Hlavně se zabývala tím, jako kdy mají lidé počít dítě, když mají určitá očekávání od toho dítěte. Když chtějí, aby studovalo, tak jako v jakém by mělo být znamení. Tak to jsme se jim měli zeptat teda. Když chtějí, aby sportovalo, v jaké mají být znamení. Když chtějí dítě pořádné, tak v jakém by mělo být znamení. To vím, že jsou pany pořádné, to byla ona. A opravdu jako, že to každý znamení má nějaký prostě svůj takový charakteristický rys, to ona se báječně vyznala. Jednou si zmiňovala, že teda, jestli by se zavzpomínala, jak třeba vypadal její byt, protože si říkala, že měla jako dekoraci na stěnách pověšený svoje šaty. No, oni lidi říkali, že má doma nepořádek, jo, ale to nebyl nepořádek. Ona žila fakt se svojí minulostí. Ona měla opravdu z každého životního svého období schovaný šaty, který jí pořád byly. Ona měla celý život stejnou postavu. A skutečně taky pak na sklonku života, to jí bylo už 90, když s ní jedna fotografka udělala kalendář, kde ona má z každého toho svého životního období na sobě ty šaty. Takže ona byla opravdu spjatá s celým tím svým životem, jo, a měla to ráda. Ona se ráda dívala na své maturitní šaty, ona se ráda dívala na šaty ze své první role. Měla tam kostým ze své první svatby, jo. To bylo opravdu hezký, já to měla taky ráda, jo. Nebyla nepořádná, jo. Tam byl prostě, to mělo jiný důvod, proč ona tam měla ty šaty rozvěšený. Pamatuju se, když už teda bylo po té 90, na články, kdy se pořád psalo, jak je hrozně osamělá, a taky byl dokument o ní, který byl přímo nazván jako Sama. Ano. Jak ty na to vzpomínáš, na tu její osamělost? Ona byla v tomhletom jako úžasná, jo. I pravdou je, že stáří je osamělé. Ale Luba byla opravdu jedna z hereček, nevím, jestli je ještě nějaká taková jiná, která nečekala, až jí někdo něco nabídne. Ona si sama dovedla ty příležitosti vytvářet. Ona ještě v těch 90 letech hrála v 6 divadlech. Ona hrála u Valšů, Řeznický. Ona si dělala, sama si připravovala takový ty hry pro jednoho herce. Třeba Cezar a já, to byla strhující hra, kdy stará cikánka se loučí se svým mrtvým koněm a vypráví mu prostě o svém celém životě. Nebo Mydlibaba, to bylo představení v Řeznické, naprosto krásné představení, kde ta Luba byla úplně strhující. A taky ona si tohleto všechno našla, ty hry připravila. Ona i napsala několik her. Ona dokonce v Národním divadle se hrála jedna její hra několik let. Takže ona byla opravdu tvůrčí člověk. Ona měla spoustu nápadů, ale ta samota jí zajímala.
ale nebyla osamělá, jo? Protože v té době, kdy zrovna se točil ten dokument, tak my jsme spolu psali knížku, Jsem už velká holka, nebo tak nějak se to jmenovalo. A já tam k ní pravidelně chodila, protože jsme pracovali na té knize. No a měla tam také toho studenta, jak jsem říkala, Pavlíčka, to byl strašně bezvadný kluk, který prostě měl zájem o divadlo, studoval a on tu Lubu právě doprovázel vždycky do toho divadla, vždycky po škole k ní přišel, obstalal jí nákupy, pak ji vyprovodil do divadla, pak na ní počkal, jako opravdu se o ní staral. A my tam třeba s tím Pavlem seděli a Luba nám říkala, teďkon přijde Tomáš, to byl ten, co točil ten film, a říká, běžte pryč, teď přijde Tomáš. A my třeba na té chodbě, když jsme šli, jsme potkali štáb, který k ní šel, tak jsme ještě jim uhybali, aby mohli projít, jo. No a ona tam, takhle jsem tu sama. Ale ten dokument je hezký, jo. Ale nicméně ona nechtěla mluvit tolik o sobě, jako o té osamělosti, kterou to stáří sebou jako přináší někdy, jo. Takže jako tím, že třeba člověk už nemá ty kamarádky a tak to bylo jí téma takový hezký, ta samota. Jo, a třeba tím někomu pomohla. 100%. Jako to bylo téma, který ona si vymyslela, jo, a ona to takhle měla. Ona měla prostě tohleto jako hezký téma. A mně se to i líbilo. Jako mě se to ani nedotklo. Že třeba prostě jsem tam u ní věčně vysedávala a ona pak, já jsem tu tak sama. Ale bylo to prostě o tom stáří. No. Já už to dneska chápu třeba víc než tehdy. Jo. Já bych se chtěla asi zeptat na poslední otázku. A to je to, co jsem nikdy nechápala. Ona pořád mluvila o těch skřítcích, že je vidí, že s nima mluví a prosím tě, zavzpomínej na tohle téma skřítku, protože to přece bylo jako její velký téma. No to bylo, já když jsem k ní třeba přišla, tak ona mi řekla, prosím tě, jak jsi mohla takhle kecnout toho křesla, když si málem přisedla toho gnóma. Jo, gnóm je skřítek bytu, ty gnómové žijou jako v bytech. A nebo přišla taky k nám do redakce a říkala, už je hrozný sucho, musím jet do Chuchle, aby řekla najátkám, aby se postarali o déšť. Najátky, to byly zase skříci deště. Takže jela do Chuchle a fakt za hodinu začalo pršet. Jo? Ona měla prostě velké sepětí se skřítkama. Ale já nevím, jestli je to pravda nebo není, protože já s ní mám jeden zážitek úplně z konce jejího života. To bylo opravdu krátce předtím, než zemřela. Mimochodem její pohřeb, to je taky velký téma, to ještě probereme dneska. Ale tohleto já jsem k ní přišla do LDNky, to bylo poté, když měla tu perforaci střeva a pak byla hrozně zeslábla, tak byla v LDNce, aby nabrala trochu sil, ale to už se bohužel teda nepodařilo. A já jsem tam za ní chodila a já vždycky jsem jí posadila do toho kolečkového křesla, jeli jsme na procházku a ona vždycky si nechávala ve vrátnici udělat kafe, normální logrový, ona neměla ráda to automatový. No a já tam přišla a ona mi říká, maminko, ty jsi se přišla na Lubinku podívat. A já říkám, ježiš, tak ona už mě nepoznává, jo. No tak nic, tak jsem jí dala na to křeslo, jeli jsme do té vrátnice a říkám, Lubo, já tě nechám udělat kafe. A ona říká, ne, maminko, holčičky kafíčko nemůžou. Já jsem říkala, no tak dobře. No ale ona ho zase chtěla to kafe. A říká, hele maminko, ale Lubinka by ho chtěla ochutnat jednou to kafíčko. Tak jsem zase šla do vrátnice, nechala jsem jí kafe udělat. Jeli jsme tam prostě na procházku, jako vždycky. Ona vypila to kafe, jeli jsme zpátky, já ji zase uložila. A ona pak, když jsem odcházela, tak mi říká, hele Marie, mě to nebaví s tebou, jo. Prostě proč ty prostě si aspoň neřekla jako něco, hele, já nejsem tvoje maminka, tohle. Co se tváříš jako moje maminka? Prostě já nehrála tu hru, kterou ona měla připravenou, jo. A doví, jestli ty skříci taky nebyly taková hra, jo. To já nevím. U ní člověk fakt nikdy nevěděl, jestli to takhle bylo nebo nebylo, ale každopádně mně se to hrozně líbilo, jo. Jako ona mi to i vyprávěla, jako proč vidí toho skřítka, že prostě když se člověk narodí, tak má třetí oko a ona vlastně jí nezarostlo to třetí oko, jo, to je prostě jak mají ty miminka ještě tu nesrostlou lebku, no a ona, že to má pořád, že prostě to furt to vidí něco, co ty normální lidi nevidějí, takže ona mi to dovedla i vysvětlit, proč ona tyhle ty věci vidí. Ona měla teda babičku, která byla nějaká bylinkářka a tak a hodně se s přírodou jako identifikovala. No a babička právě jí i naučila ty byliny znát a tak. Ona
všechny byliny znala. Ona nepoužívala léky, ona na všechno prostě měla jenom byliny, světlík lékařský na oči, tohle já si to do dneška pamatuju, kozlík na spaní, jo. Jako já díky ní taky znám ty byliny. Ona nesolila, nepepřila, protože na všechno byly byliny. Citrony nepoužívala, protože máme jíst jenom to, co se vypěstuje tady. Ona používala takovou, melisa se to myslím jmenovala, ta tráva, kterou používala místo citronu. Ona to všechno měla, tyhle ty trávy měla všechny v té chuchli, na té zahradě, jo. Takže ona i takhle vařila, jo, bez koření, beze všeho, prostě jenom hovězí maso a byliny a vždycky to bylo dobrý, jo. To ona jako byla skvělá kuchařka, takže ona fakt tu přírodu ovládala. To jako musím říct, jako jo, na cokoliv by se si jí zeptala, všechny byliny znala. A poznala to, okamžitě poznala bylinu, jo. Takže jako Luba byla v tomhletom směru, jako opravdu v tomhletom směru byla nepřekonatelná. A jaký měla třeba názor na různý náboženský systémy? Jako k něčemu tíhla, nebo měla to vlastní? Já ani nevím, jo. Ona jako se považovala za věřícího člověka, proto třeba jí byl blízký ten Josef Kemmers, kterého měla jako za velmi jako spřízněnou duši v tom Národním divadle, ale jakože by třeba chodila se modlit do kostela nebo něco takového, to nechodila. Ona měla spíš opravdu, já bych řekla, že to bylo takový to, když ještě náboženství nebylo jasně identifikovaný, jako v těch pohanských dobách, tak ona to měla takhle. Ona se řídila tím sluncem, měsícem, ty byliny a tohle, jako všechno, jak to souvisí s těmi cykly přírodními a tím ona se řídila. Jo? Já myslím, že ona takovýho toho boha nepotřebovala. Ona to měla v sobě, takový ten cyklus toho koloběhu života. Jo. No a zeptala bych se teda na to rozloučení poslední s ní, protože na to téma teda bylo hodně článků, jako že to bylo nedůstojný, že to bylo v chodbě Národního divadla, že ji nechtěli jako vystrojit prostě důstojný pohřeb v Národním divadle. Tak ty jsi tam byla, tak prosím tě zavzpomínej. To je strašně nespravedlivý, jo. Tohle je opravdu nespravedlivý a máš pravdu v tom, všude se to psalo, jo. No. Do dneška to ještě pořád někde se objevuje, jak to bylo nedůstojný, jak to bylo hrozný. Ale není to pravda, jo, protože já vím, že to vedení tehdy toho Národního divadla naopak se k Lubě chovalo velmi hezky, jako furt jí navštěvovali, furt měli zájem. Dokonce my, když jsme právě spolu napsali tu knížku, kterou jsme psali spolu proto, protože Luba pak dostala zelený zákal a už neviděla, takže vlastně požádala mě, jestli bych s ní ty 2 poslední knížky, na které měla ještě smlouvu, jestli bych nenapsala. Nádherný křest jí udělali v tom Národním divadle, poskytli jí prostory, křtili to tam tehdy právě už již zmiňovaný David Prachař, kterého měla opravdu ve velké lásce a skutečně jako udělali jí pomyšlení vlastně té Lubě. No ale pak ona zemřela a ten pohřeb byl po Novém roce, kdy divadlo nehrálo, byly prázdniny divadelní, herci byli prostě na horách, nikde nikdo. A tehdy právě to vedení toho Národního divadla říkalo, že by to bylo takový velmi nedůstojný, kdyby to bylo v tom sále a kde by tam byli třeba hosti jenom v prvních 2 řadách a to divadlo by zelo prázdnotou. Tak to udělali ne na chodbě, ale ve foaje, tam jak je prostě takový ten velký prostor. Udělali to krásně, udělali prostě křesla, takhle byly jako by ve dvou takových sekcích byly křesla, tam byl ten katafalk s tou její rakví, tam byly nádherný věnce. Bylo to krásně udělané, fakt tam nebylo víc lidí, než se vešli do těch křesel. A byli tam všichni, ještě tehdy žil Miloš Nesvadba, s kterým ještě hrála, pak do poslední chvíl s ním hrála v našich furiantech. A byl tam, já vím, v první řadě Vlastimil Harapes, všichni ti lidé, které ona měla ráda, tak se tam zúčastnili. Teď ty kolegové tam vystupovali, já vím, že ze záznamu tam Luba zpívala, hudba byla udělaná, takže to byly písničky, které Luba zpívala v různých hrách v tom Národním divadle. A teď tam právě vystupovali ty kolegové, vím, že tam Tatiana Medvecká vystupovala a byly to prostě ty její role, které ona hrála v tom Národním divadle. Bylo to úžasný, bylo to krásný, ale oni možná tehdy tam nebyli pozvaní, tyhle bulvární fotografové, jo.
na to rozloučení. No, ale teda a asi jako toto zřejmě udělalo, oni to udělali takové opravdu jako komorní pro ty její nejbližší lidi. Mně se to naopak velmi líbilo, jo. To bylo hezký rozloučení a myslím, že správně se to Národní divadlo rozhodlo, že to udělalo v tom foaje, kde vytvořili prostě krásnou obřadní síň, protože opravdu upřímně řečeno, kdyby tam fakt byly obsazený 2 řady a teď daleko, že jo, ona by to pódium daleko a teď strašně málo lidí by tam bylo, tak to by bylo horší. A takhle to bylo hezký a já myslím, že jí se to líbilo. Neříkám, že by se jí to líbilo, ale že jí se to líbilo. Tak. Četla jsem ještě, že se vůbec neví, kde je její urna. Je to tak? Tak oni furt dělají, jako že prostě se o ní nikdo nestaral. Ten synovec, Julien, ten se o ní staral, ten jí měl jako oko v hlavě. Oni mají rodinný hrob, takže prostě Luba opravdu jako neví, no tak oni, jestli ji hledají na Olšanech, tak samozřejmě tam ji nenajdou, jo. Ale prostě samozřejmě se ví a bylo o ní postaráno a já říkám, ten synovec opravdu jí ten život maximálně zpříjemnil. Krásně se o ní staral, o všechno měla postaráno, nestrádala v ničem, jo. Takže jako, ať se zeptají Juliena a on je tam dovede. Tak. Moc děkuju za tohle vzpomínání na Lubu Skořepovou. Myslím, že to bylo hrozně zajímavý. A dámy a pánové, děkujeme vám za přízeň. Dostali jsme hrozně moc hezkých ohlasů od vás. A chtěla bych vás moc poprosit, jestli nás chcete podpořit a udělat nám radost naší kanceláři. Prosím vás, přihlašte se do toho YouTube, dejte nám odběr a doporučte naší kancelář dál. A jak vidíte, Marie je studnice opravdu strašně zajímavých informací, tak my rádi budeme pokračovat a mějte se moc hezky, děkujeme a nashledanou. Nashledanou.